Čup čup lidi, zdraví vás Radan.cz, Randa80. Ahoj. A už nám chodí hodně komentářů, dotazů. Vlastně jak založit na Traktor Simulator, neboli Farming Simulator 2011 server multiplayerovej. Takže nebudem to dlouho okecávat, že ne, Randape, dáte si hra pro více hráčů. Dáte že to máte v češtině. No prostě dáte furt multiplayer, jo, a takhle, a teďka já nevím. No a pokud máte premium nebo koupenou hru, barzákům to nepůjde. Bohužel. A teďka co budem hrát? Co budem bohužel, hrát? Naštěstí. No, naštěstí. uložení 2 třeba, já nevím, spustím tu, co spouštíme normálně. Vždycky, já nevím, třeba teďka vyberu nějakou jinou paku smažu, já nevím. Takže založíte si třeba hru, kterou chcete hrát v multiplayeru. Ona jde i v singlu, ale můžete nahrát i svou vlastně za single playeru. Takže dáte start. Vyberte si teďka obtížnost, já vybírám normální. Já na mapu 1. Čím jinou nemáš, kromě Seven Valley. No, to je taky pravda. Tady si dáte název hry. Ježiš, teďka já nevím, teďka já tam napíš třeba bude. Test. Test pro video. No, třeba. Test. Teďka já hraju na LAN, protože tam se to docela dobře napájí, ale musíte to zkusit sami. Teďka dáte, kolik chcete hráčů, jo. Heslo, když chcete heslo a máte to s partou domluvený, tak si prostě dáte heslo. Aby oni ho věděli, že jo. Přidat mody, když máte mody, tak si přidáte mody. Dáte vybrat, jo, vybrat če, musí to být prakticky multiplayer ready všechno. Já to mám označit, že jo, a teďka dám uložit. Dobrý. A dám start, to je důležitý teďka. Teď toho. Jsem dlouho chvilku to, když natáčím. Tak a teďka, máte tři věci. Deutschland, to můžeme vyloučit úplně, protože tam hrajou sami Němčouři, že? International, tam hraje skoro celý svět. A tam hraje mnoho... Ne, spíš tam hrajou ty, co nechcou být na Continental. No a Continental spíš... Nebo my. Je, no, International je spíš založený na mody. Protože ten toho utáhne víc. Kontinenta Evropě je na hry bez modů. Tam se to hraje fakt nádherně a zvlášť když jako chcete si tam můžou natáhnout nějaký Čechy. Deutschland next step. No, Kontinenta Evropě. Víte, když jsem to bude načítat. A Randa popr to tady, aby vlastně, vlastně šlo vidět, že on se na mě napojí. Jo, test tady vidím 10 slotů. Už jsi na mapě? Ještě ne, důležitý je, no jo, už počkej, takže dám start. Tak, teďka zase to bude chvilku se štípnout. Takže, teďka vlastně vidíte, krásný úděl. On se to štípe, protože jsem ještě renderu trochu viděl. Tak můžeš se napájet. Čekajte na vás spojení se serverem. Máš zaplý, víš co? Mám, ale jak se to nejde? Počkej, já to jen stopnu, já to stopnu a hnedka ne, se počkejte, já to tam, já si něco problém. No super, chci se připojit do hry a nepodařilo se navázat spojení s hrou. Počkat, jenom se na něco kouknu. Takže, vy jste to prostě to, ale bohužel to. Takže dám přijmout, že jo, musíte odpřijmout. Nebo odmítnout, prakticky... nebo odmítnout, vždy, to no. Znamená, že ho mu dáte ban a nemůžete ho dát odbanovat. A nebo vlastně, když dáte účko, že jo, a dáte hráči. Ty jo, teď jsem ti chtěl říct, až budu na serveru, tak ukážeš toto. Ukážeš účko. Co dělá vůbec účko. Uh-huh. A zvláště Elko a takovýho. Elko, co dělá Elko? Jo, peníze vlastně. Bilance, vlastně můžete posílat, když máte oddělené účty, můžete posílat lidem, vlastně třeba, když jsou peníze. Servery, které dávají výplaty, ale ty výplaty těm hráčům potom zmizí. Pohoře. A prý už to jako bude to v 13 takový, že to bude... No a i ve 2, a i v tom patchi novým. Jo? Mhm. No já vím, co se prý bude vydávat, že by měli ty... Je, když uploaduju video, to je pomalý. Je no. Uploadem oba videa, co nám zbylo z toho. Tak vlastně teďka vidíte, ono, jestli mu to ještě video načítá. Má 98. Já už jsem tady. No. Start. A vidíte. Ahoj! Nazdar. Takže dáme účko. Tady můžete měnit furt. Název hry, heslo. Můžete měnit.
přijmout automaticky. To je snad každému jasný, že vlastně přijme každého hráče automaticky, což se já to moc nedávám. Maximálně, když hraju jenom tak to na heslo, že nemusím tohle. Když hraju na heslo, tak je to v pohodě. To tam klidně si zakliknu. Automatický uložení, to je taky každému asi jasný. A je dobrý, když vám třeba padá často internet. A co se dneska stalo, protože teď u nás měli elektriku a měli prostě boom a nic. No a tak tohle. Automatický uložení, to se vlastně po 10, kolem 15, 10 minut se to ukládá. Vytvořit nová pole, povolení ostatních hráčů. No, to no tak to povol, já jim ukážu, mám zapřehlej pluch. Když jim tejto, prodat, jenom ještě, vytvořit nová pole, já tež potom musím uložit, tady to musí dát uložit, ale když, třeba já nevím, vytvořit nová pole, když chcete vorat a třeba chcete propojit pole, tak musíte dát napřed povolením hráčů, aby mohli vytvářet nová pole. Nebo to budete muset vytvářet jenom vy. Jo. A prodat vozidla, to je jasný, když jim dáte oddělený účet, tak bych zaklik asi v obojí, že vlastně můžu prodat vozidla, no. Ale nesmí v nich nikdo sedět jiný. Musí mít vlastní. No, spíš bych to nedával v obojí, protože se najdou lidi, kteří ti prodají všechny stroje na farmě. To je taky pravda. Musím jednou taky spíš to nedávat, to prodat vozidla, to jen když hrajete s kámošem, kterým hodně věříte. Radíme. Oddělený účet. To vlastně jim dává oddělený účet, takže to taky zakliknu a potom a ještě hráči. Tady můžete vyhodit nebo zakázat hráče. Vyhodit, jenom ho prostě vyhodíte ze serveru, může se k vám normálně tohle. A když ho zakážete. Co? Dostane kick. A když ho zakážete, tak už potom ho vůbec neodblokujete. Permaban, nebo IP ban, nevím teď, jak to funguje. No IP ban, prostě ho tu Ne, IP ban ne, protože když si změníš jméno, tak ti normálně se napojíš. Ne, napojíš. Takže ban na jméno dostanete prostě. Prostě tohle a i tohle a i, no. Takže dáme zpět. A, počkej. Takže já to musím zakliknout. Uložit, máš to tam. A vlastně vidíš, máš prodávání vozidel? Ne. Tak to povolá, já jim ukážu, co to dělat, když budu prodávat, jo. Můžeš? No, už jo. Je, pojď. Tady vidíte rally, ale random. Vypni zakládání polí. Ať viděl rozdíl. Vytvoř nová pole, vypnu to. Uložit, no a spustovat. A jde a nic. A nic, teď až, dělal a teďka prakticky ten safe mod mu umožní až tady orat. Dojď brázdu, otoč to a já to zapnu. Dobře. To jen, aby vlastně vám bylo jasný, nevím, už to tam možná někdo dával, ale nedával to s hráčem a nevysvětlil všechny pravidla, takže jako my to radši takhle uděláme, protože nás o to hodně lidí žádá, že by to chtěli vidět. Takže vytvořit nová pole. Teď už to tam je uloženo. Teďka si zacouvej. Tak. A teď to spust. Už. Teď to už spouště. A vidíte, už může prostě tady orat. A udělej si zase řáda. Vidíte, jo, prostě takhle to jde. Jo, takže to už bychom tady orbu, jako tu orbu měli udělanou. Jenom tak koukám na ty základní ty. Základní ty. No, neříkám, že není špatný. A Randa to táhne. Chceš platit? 20, 50? No tak přidej prachy. Jo, ukážím peníze. No, takže ústup satane. Spíš vystup. Ne, myslím jako peníze přidávat, když jich přidá oko. Máčkneme L. Já máčkám L. Tak. Musíš to mít povolený. No, musíte to mít zvlášť povolený. A teďka, tady vidíte, mám 1000, 10 000. Víc nejde. Ani můj. 8 ne, když máš normál. Mám 6 000, takže mu dám třeba 5 000 a zmáčknu převod. A tada, už to tam má. Je, mám 5 000. A teď dívej, já ti to pošlu znovu. Elko, přidat. 5 000, převod. Máš tam něco 5 000, měl bys tam něco 5 000. No a já si kupnu na L, na bilance, a mám tam znovu 6 000, vidíte, to funguje to. Chat se dává normálně přes Téčko. To asi každý ví. To, ale jako radši to tady spíš to prodávání a takové věci. Ne, napíšu lololol.
No. Vlastní krabičku kolí. No, máš to tam a teďka můžeš prodat, já nevím, třeba prodej ten kombajn nejzad. Sedni do kombajnu, jestli můžu tě prodat, když sedíš v kombajnu. To nejde ani, když to prodám tebe. No, teď dívej, najdu si to. Tory. A prodej mi třeba lištu. Já nevím. Ne, spíš zkus mě prodat, když sedím v traktoru, aby viděl, když někdo sedí, že je toto. Když někdo sedí v traktoru, mačkám jak blbec, ale můžu prodat. Zkuste to prosím. Důle se ti to ukazuje. No a teď vlastně vám to blíká. A teďka třeba zmáčknu na lizarda, na toho malýho, v tisícovku. A vidíte, a vozy z Lostry byly prodány. To prostě. No a teďka, i když mi to udělá, radím. Radíme, udělej to. No, tak ti to nejde, taky ti neprodám. Ne, pokud. A teď, když to rozstoupím. Protože se nezdaře, zkuste to prosím později. No, a teď to a teď zkus. Jo. A vidíte, a už je to. Zkus to prodat teď mě. Hele. Nemáš o čím tahat, já ani kombajnem. No, mám. Kombajn? Já jsem ti toho malýho lizarda prodal. Myslím toho druhého kombajna. No, takže to je asi všechno. Co je? Jo, myslím to. To je všechno v Lůčku ještě. Lůčku a tady jen něco. To už jsem řekl všechno. Jo, ještě vyhodit hráče a takové. No, to už jsem taky říkal. No, tak to ukáž názorně. Počkej, až dojedu na tento. Až dojedu na farmu. Já tě jenom vyhodím, nechci tě zakazovat. Hažle, mě vyhodit. Vydává IP ban. Přemet. Jméno. Bych nemohl použít, bych si musel změnit jméno. Má tam jméno 2 teď. Jo, počet slotů. Změň počet, ukazovat, jak se změnil počet slotů. To jsem taky ukázal názorně, vlastně volíte si tady max hráčů do maximálně 10, minimálně 2. To jsem si měl, jinak by to nebyl multiplayer. Rád by jenom hráči. A dáte pak zase uložit a máte to. Vlastně jsou tam 4 nastavení rychlosti internetu. Megabit, 2 megabity, 4, 6, 16, 25 tisíc a LAN. LAN máš, když hrajete přes třeba LAN party, nebo prostě když hrajete, já nevím, někde v kavárně nebo něco takového. Když hrajete na nějaký síti, když se spojení. Nějak tak, anebo když prostě, nevím, když máte v oba dva třeba, nevím, nějak propojený ty. Počítače třeba, nevím. No, ale je, napojí se na vás normální lidi, což jako je docela rozhodný. A což je lepší s tím, když to hrajete normálně, protože potom ty lidi můžou využívat kolik celou internetu. Prostě využijou svůj internet. Ten internet je jeden... Ne, trochu se to seká, to bude asi těm mapu. To musím začítat. Budlíky, budlíky. Kde se jdeš? Či nevidím. Já se byl už jo. Aha, hence ještě taková má tyčka. Přiběhni mě se k tobě, nechce až daleko jet. Já už tě vidím, nevím. No už tobě taky, takže stůj. Počkej, já ti useču hlavu. Jo, vidíte, on třeba po vás takhle jde. Děláte hráči. Vyhodně. Aha, už se to jsem ti. Splníš robil ztraceno. A teď se zkusím připojit znovu. Připojit se do hry. No tak, zase to pokakaný. On vlastně je na třetí pokus ho to dal. No ne, mně se nechtělo ani na čísle internet, teda jako Continental EUP. A teď dej třeba přijme, odmítnout. Máš to. Myslíš ho taky? Byl jsi odmítnut. A to je asi všechno. My vám děkujeme za zhlídnutí. Pokud se vám video líbilo, dejte, zanechte komentář, like a po případě i odběr. A lučí s váma je ZDManí. Ahoj. Ahoj.